Já jenom, když pak pro mazení se opravdu třeba je si jde, se řešíš týma svojí vejs, i si hodky vydáte s vámi, že nebo vádětí. A na to kutí vojš a pendiky. Je snad a čáje je včinu probu vádětí. Nám a čáje je šilo vyjde z tak kutí. Prým si, bohousi, vyšlo čajtanno. Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shrivasari Gaura Bhakta Vrindiki Shri Shri Rama Navami Mahatsavati Gaur Premananda All glories Sri Asam Milavoti glories Sri Asam All glories Sri Asam All glories Sri Shri Guru and Shri Gauranga Překlad. Šrimad Bhagavatam, 9. zpěv, 10. kapitola, sloka 16. Shukadeva Gosvámi pravil. Do vody byly naházeny vrcholky hor, ze kterých velké opice vlastníma rukama se třásly stromy a jinou vegetaci. A tak pán Rámačandra postavil most přes oceán. Po něm pak přešel na lanku vysvobodit Sítadevi z Rávanova zajetí. Pod vedením a s pomocí Vibhíšany, Rávanova bratra, pán vstoupil společně s opičími vojáky, vedenými Sugrívou, Nílou a Hanumánem, do Rávanova království na lance, které předtím Hanumán celé podpálil. Význam. Opičí vojáci naházeli do moře velké vrcholky hor, pokryté stromy a jiným rostlinstvem, a ty se z pánovy svrchované vůle vznášely na hladině. Svrchovanou vůlí pána mnoho obrovských planet pluje vesmírem ve stavu beztíže jako chomáčky bavlny. Je-li toto možné, proč by se nemohly velké vrcholky hor vznášet na vodě? Všemocnost nejvyšší osobnosti božství znamená, že pán může dělat, cokoliv chce, protože nepodléhá vládě hmotné přírody. Hmotná příroda naopak podléhá vládě jeho. Maya dyakshena prakriti sujate sacharacharam. Jedině na jeho nařízení hmotná příroda, neboli prakriti, jedná. Podobnou informaci nacházíme v Brahma Sanhitě 5.52. Yasya gnyaya bhramati sambhrita kala chakro Govindam Adipurusham Tamaham Bhajami. V rámci popisu chodu hmotné přírody Brahma Sanhita uvádí, že slunce se pohybuje tak, jak si přeje nejvyšší osobnost božství. Na tom, že pán Rámačandra s pomocí opičích vojáků, kteří naházeli do vody mohutné vrcholky hor, postavil most přes Indický oceán, není tedy nic podivuhodného. Podivuhodné je jen to, podivuhodné je to jen v tom smyslu, že to pána Rámačandru navěky proslavilo. 108 shows because on these rock stones Lord Ramachandra's name was imprinted. Tak je to taky z toho důvodu, že bylo vyryté jméno pána Rámačandry očištěné na těch kamenech a kusech skal. I think they even found such a stone. Myslím, že dokonce se to i našlo. And it is floating. A plavalo. So one purpose of that is also to the Lord wanted to demonstrate that the name of the Lord is in that sense even more powerful than the Lord.
Že takhle chtěl pán ukázat, že jeho jméno je dokonce mocnější než on samotný. Of course, ultimately the name is also not different. Ovšem v konečném slova smyslu to jeho jméno se od něho neliší. But he can display his potencies in many different ways. Ale může ukazovat, projevovat svoje síly mnoha různými způsoby. As he wishes. Tak jak si přeje. So today we have Lord Ramachandra's appearance day. Že dnes je den zjevení pána Ramachandry. And that's an opportunity for devotees to take advantage of these appearance days to glorify the Lord. Takže pro oddané je to příležitost během těchto dnů zjevení oslavovat pána. In the Dashavata Stotras we find one shloka. V Dashavatar Stotrách nacházíme jednu šloku. Vitarasya dikshurane dikpati kamaniyam dashamukha maulibalim damaniyam keshavadita rama sharira jai jagadisha hare. Dashamukha mauli refers to Ravan. Dashamukha mauli to označuje Ravanu. Trilokeshvara Ravana, he was so powerful. On byl tak mocný, Trilokeshvara. That he terrorized all the three worlds. Že terorizoval všechny tři světy. Such a powerful demon. Tak mocný démon. It is described that when Ravana was walking. Je popsáno, že když Ravana kráčel. The whole earth was shaking. Celá země se třásla. And everything became around him became dark. A všechno kolem něho potemnělo. And then people they knew, oh, Ravana is coming. A lidé věděli, přichází Ravana. Such a powerful demon. Tak mocný démon. And he had the Dashamukha. He had 10 tails. Měl 10 hlav Dashamukha. Still, he could not fight with the Supreme Lord. Přesto nedokázal bojovat s nejvyšším pánem. I mean, he did, but he lost, of course. Ovšem, on bojoval, ale prohrál. That is described in that verse. Takže to je popsáno v tom verši. Dhamadi Murtishu Kalanyamina Tishtan, that's in the Brahma Samhita. Tohle je zase sloka z Brahma Samhity. Is Ramadi, Rama Adi, that refers to Lord Ramachandra. Rama Adi, to se vztahuje na pána Ramachandru. He the Lord manifests himself in many different forms, incarnations. Pán se projevuje mnoha různými podobami, mnoha různých inkarnacích. Like Lord Nrsimha. Jako pán Nrsimha. And Rama, Vamana is mentioned. Rama, Vamana. These are all different incarnations of the Lord. To jsou všechno různé inkarnace nejvyššího pána. And they are all non-different from him. A ty se od něho neliší. Eku Bahushyam. The Lord, Supreme Lord is one, but he expands himself into many, many forms. Nejvyšší pán je jeden, ale on se expanduje do mnoha různých podob. And they all possess the six opulences of the Lord. A všechny ty podoby vlastní těch šest majestátů nejvyššího pána. Aishvaya, Sumadasya, Vyayasa, Keshashashriya. They're all present in the Lord. Ony tyhle vlastnosti jsou všechny přítomny v jeho podobách. So at any time he can display his potencies. Takže kdykoliv může svoje síly takto manifestovat. Related to his various pastimes. A ty podoby se vztahují k jeho různým zábavám. So we can go a little bit through these pastimes. Takže můžeme trošku ty jeho zábavy projít. In very short. Krátce. Short and condensed way. Koncentrovaným způsobem. See, after Lord Rama killed these Lakshman and Rama, these two demons, Maricha and Dushana. Takže poté, když Rama Lakshman zabili dva démony Mariču a Dushanu. Vishvamitra and Lakshman and Ramachandra, they did not return to Ayodhya. Vishvamitra, Lakshman a Ramachandra se nevrátili do Ayodhya. But he instead informed Ramachandra and Lakshman
about a great, great sacrifice. Ale Vishvamitra informoval Ramachandra Lakshmana o obrovské oběti, which was taken place in Mithila, která probíhala v Mithile, by King Janaka, a kterou prováděl král Janaka. So he described that there are so many rishis and great, great personalities that will be present during that sacrifice. Tak jim popsal, že na této oběti budou přítomní velké množství rishů a světců. And naturally the two boys, Rama and Lakshman, they became very curious. A přirozeně jako malí kluci Rama a Lakshman byli zvědaví. Yes, we would like to go there. A řekli si, ano, tam bychom chtěli jít. And see what kind of sacrifice. A podívat se, jaká oběť tam bude. So on the way, of course, so many different pastimes took place. Takže po cestě ovšem se odehrálo spousta různých zábav. Like the wife Ahalya, Ahalya, the wife of a Gautama Rishi. Tak jako manželka Gautama Rishiho Ahalya. She was once molested by Indra. Byla jednou poničena Indrou. And then she was cursed because of that. A díky tomu byla prokleta. To become a stone. Že se z ní stal kámen. And on the way to Mithila, Lord Ramachandra touched with his feet that stone. A při té cestě do Mithily, tak pán Ramachandra se dotkl svou nohou toho kamene. Because that was the prediction. Protože taková byla předpověď. You have to remain as a stone till that time the Lord himself will touch you by his lotus feet. Budeš muset zůstat kamenem až do té doby, až nejvyšší pán se ti dotkne svou nohou. And then this is what happened. A to je to, co se stalo. So now we go a little bit back in time. Teďka trošku se přesuneme v čase zpátky. Because you know there's a whole history how the kingdom of Mithila manifested. Protože tam je popis toho, jak vůbec to město Mithila se projevilo. That's related to Vasishtha. A to se vztahuje na Vasishtu. Because he was the guru spiritual master for many generations. Protože on je duchovním mistrem po mnoha generací. Long before Janaka was there in Mithila as the king, long before. Už před dávnou dobou, než vůbec král Janaka byl vládcem Mithily. And there used to be another king. Tak tam býval jiný král. And he wanted to perform a sacrifice. A on chtěl vykonat oběť. And he requested Vasishtha to perform that sacrifice. A požádal Vasishtu, aby to vykonal. But Vasishtha, he already promised Lord Indra to perform the sacrifice for him on the heavenly planets. Ale Vasishtha už dal slib Indrovi, že vykoná pro něho oběť na nebeských planetách. But sometimes, you know, they are a little bit motivated also. Ale někdy, jak víme, tak oni jsou trošku motivovaní. He also performed a sacrifice for Lord Indra on the heavenly planet. Oh, so much dakshin will be given. Protože udělat jagyu pro Indru na nebeských planetách, tak kalkuloval, že z toho bude hodně dakshin příspěvku. Although it was the duty of Vasishtha to first perform the sacrifice related to his own dynasty. Ačkoliv povinností Vasishty bylo vykonat oběť nejprve pro svou vlastní dynastii. Because he was the Kula Guru, the family priest of this king. Protože on byl rodinným knězem toho krále. So meanwhile he performed the sacrifice on the heavenly planets. He did it in a very, very fast way. Everything was condensed. Takže mezi tím on vykonal tu oběť na těch nebeských planetách, udělal to velice rychle, takovým soustředěným, koncentrovaným způsobem. He did not even ask Lord Indra for dakshin. He said, you can give it later, it will come later, pick it up. Ani nepožádal Indru o dakshinu, říkal, já si to vezmu později. Because now I have to perform another yagya. Protože teď musím už jít vykonat další yagyu. But the king could not wait any longer because it was an important yagya he had to do. Ale král už nemohl čekat déle, protože byla to důležitá yagya, kterou musel vykonat.
And so meanwhile he requested Gautama, Gautama Rishi and his brother to perform the yajna. Takže mezi tím on už požádal Gautamu Rishiho a jeho bratra, aby místo toho kněze provedli tu jagyu. So now you can imagine at one point Vasishtha Muni he returned from the heavenly planets. Tak si můžete představit, Vasishtha se teď vrátil z těch nebeských planet. He did everything very, very quick. He returned as soon as possible for him. Tam to vykonal rychle a co nejvíc to bylo možné a rychle se vrátil. And then he noticed that so many people and rishis and sages that were all coming out from the palace of the king. A teď už viděl, jak z toho paláce krále vychází spousta rishiů, svědců a lidí. Tak si říkal, zeptal se, co se tady dělalo za speciální událost. A jeden z těch svědců mu říká, no zrovna tady skončila jedna obrovská oběť. Bylo to velice zajímavé, velice hezké. And while listening to that, Vasishtha Muni's lips began to tremble. A když to poslouchal, tak Vasishthovi se začaly třást rty. How does our king dare to perform this sacrifice, which was meant for me to be performed, by someone else? Jak si ten náš král dovolil, že tato důležitá oběť byla vykonána někým jiným než mnou? So he demanded an explanation from the king. Takže vyžadoval, jak mu to král vysvětlí. So what are you doing? I did everything very, very quickly. Only I returned. I want to start with this, and you already completed. Říká mu, co jsi to dělal? Já jsem se co nejrychleji vrátil. Teď chci začít, a ty už to skončil. And the king replied. A král odpověděl. It was actually your first duty to perform this sacrifice. Mu vysvětlil tohle, ve skutečnosti tahle jagya byla tvojí prvořadou povinností. But because of greed, sometimes kings are very straightforward. Because of your greed, you went first to the heavenly planets. Ale díky tvé chamtivosti, králové jsou někdy takový přímočaří, tak jsi šel vykonat tu jagyu na nebeské planety, which you could have done later on. Kterou si mohl vykonat později. So then, of course, that was a little bit too much for Vasishtha. Takže pro Vasishthu to bylo trošku moc. He thought now the king, he crossed over the borderline of the etiquette. Říkal si, tak teď král porušil veškerá pravidla etikety. And out of great, great anger, he cursed the king. A s velkým hněvem toho krále proklel. He chanted a specific mantra. Zaspíval specifickou mantru, which contained a very special word. Která obsahovala speciální slovo. Nirdeha. To je to slovo nirdeha. Nir means without, no. Nir znamená bez. And deha, you know. A deha, víme, co znamená. Deha means body. Tělo. Now you offended a brahmana. Teď si udělal přestupek vůči brahmanovi. And as a result, you will be cursed. A díky tomu budeš proklet. To have no body. Aby jsi nedostal žádné tělo. Nebudeš mít žádné tělo. So instantly the king found himself floating in ether. A okamžitě ten král zjistil, že se takhle vznáší ve vzduchu. He had no more body. Neměl už své tělo. But before that happened, ale předtím, než se to stalo, the king, he took revenge. Král se odplatil, he chanted the same mantra, zaspíval stejnou mantru and cursed Vasishtha a prokrál Vasishtha Muniho. If I have nobody, then you also should not have it. Když já nebudu mít žádné tělo, tak ty taky ne. And then Vasishtha also found himself floating. A Vasishtha taky zjistil, že takhle se vznáší ve vzduchu. Takže oba dva takhle pluli vzduchem pryč. So there were some rishis in meditation. A tam byli nějací rishiové, kteří meditovali. And they have, they have special powers. Měli speciální schopnosti. And they could see the unembodied Vasishtha. A viděli toho nestělesněného Vasishthu, jak tam pluje. And they could understand, that's a great Vasishtha, what happened to him? A došlo jim, to je velký Vasishtha Muni, co se mu stalo? The king, they didn't pay any attention.
A co se týče krále, tak na toho nebrali ohled. Jenom se zajímali o to Vašištu, co se mu stalo. So by their own mystic power, they just captured Vašišta's soul and put it in a pot, kumbha. A svou mystickou silou chytili Vašištovu duši a dali do nádoby, kumbha. This is why later on Vašišta Muni also became known as a kumbha Vašišta. A později, proto je Vašišta známý jako Kumbha Vašišta. So they put him in a pot. Tak ho strčili do takové nádoby. Kept him there. A tam ho drželi. But he was not alone in the pot. Ale v tom, v té nádobě nebyl sám. They already captured another great Muni. Už tam chytili dalšího velkého Muniho. Found himself in the same condition, floating in ether. Který byl ve stejné situaci, že plul éterem. And he said, "Oh, you are also here." A ten mu říká, "Hele, ty seš tady taky." Nice to have some association. To je pěkné, že máme takovou spolu společnost. So then later on, by the grace of these rishis, sages, they somehow arranged that they could take birth again and get a physical body. A milostí těchto velkých rishů později dostali příležitost, že se znova narodili a získali hmotné jako fyzické tělo. And Vašišta Muni, he could continue with his a Vašišta work and service. Mohl takto pokračovat se svojí prací a se svojí službou. But the king who cursed him, he did not get the gross body. Ale král, který ho proklel, tak to hrubé hmotné tělo nedostal. So he remained in that condition for a long, long time. A dlouhou dobu musel setrvat v této situaci. But eventually, when the curse expired, he went to the heavenly planets and then back to the spiritual world. Ale poté, když ta kletba pominula, tak se vrátil na nebeské planety a potom na duchovní. Takže není důvod naříkat. And this Agastya Muni, he's also described often as a sage of the size of the thumb. Agastya Muni je někdy popsán jako světec velikosti palce. But not our thumb. Ale ne našeho. He's not like a small sage like this. On není takový prťavý světec. But the size of the thumb of a demigod. Ale jako je tím míněn palec poloboha. So his body is much larger than our body. Takže jeho tělo je daleko větší než naše. Because he, this Agastya Muni, he belongs to a very special category of sages. Protože Agastya Muni náleží do speciální kategorie světců. They are known as Chiran Jivas. Tím se říká Chiran Jivové. They have the possess the lifespan of Lord Brahma. Oni mají délku života stejnou jako pán Brahma. So they live as long as the universe lasts. Takže žijí tak dlouho, jak trvá vesmír. And so this Agastya Muni, it is also described he's still living. A je popsáno ovšem, že Agastya Muni stále žije. In South India. Někde v jižní Indii. There's one small mountain range called Kosvala. Je tam takové malé pohoří, které se jmenuje Kosvala. There are many caves in that mountain. A v té hoře je mnoho jeskyní. And Agastya Muni is residing in one of those caves. A v jedné z těch jeskyní sídlí Agastya. He's sitting there. Stále tam je. Now he's meditating. Nyní medituje. Patiently waiting till the Kali Yuga is finished. A trpělivě čeká, až skončí Kali Yuga. And then he's definitely excited about the next Satya Yuga. A už netrpělivě čeká další Satya Yuga. Because everything is much more satya. Protože všechno je daleko satvičtější. So now the king who went back to the spiritual world, he left. He eventually got a gross body, but that gross body, of course, died. Takže ten král, který se nakonec vrátil do toho duchovního světa, tak nakonec získal hrubé tělo, hmotné, ale to tělo ovšem zemřelo. And then the inhabitants from Ayodhya, the kingdom was very large, Ayodhya kingdom. They had churned his dead body. A to jeho království bylo velice rozsáhlé, celá Ayodhya. Tak tam vlastně ti světci, oni začali stloukat to jeho tělo. Used to be a practice. Bývalo to jako zvykem. Like they did the same churning with the king Venus. Stejně jako to provedli s tělem krále Veny. And then
King Prithu came out of that surely. A z toho stloukání vény vlastně se objevil Maharaj Prithu. So they did the same thing with that king. Takže oni stejnou věc vykonali s tím králem, s tím tělem. You know how they do the churning? Víte, představit, jak to dělali? They catch hold of one foot. Chytli ho za jednu nohu. And then the leg, they churn. A tou nohou takhle točili. Could you see it? Leg, churn the leg. Takže patán položená na zemi a tou nohou takhle točili. And of course they chant specific mantras. A u toho zpívali specifické mantry. And then at one point another body comes out. A najednou bum a objevilo se další tělo. So then that person who came out of that body. A osobnost, která se z toho těla objevila. He became known as Janaka. Byl právě známý jako Janaka. Mithila. Miti, sorry, Miti Janaka. Miti Janaka. Because Miti means churning in Sanskrit. Protože v sanskritu Miti znamená stloukání. And he did not remain in Ayodhya. A on nezůstal v Ayodhi. He wanted to establish his own kingdom. Chtěl si založit vlastní království. And in this way he establishes, formed his kingdom known as Mithila. Tímto způsobem on vytvořil království své, které se nazývá Mithila. So that's the whole background of the tea. Takže tohle je celý příběh o pozadí původu Mithily. And this king Janaka. A o králi Janakovi. So this king Janaka, he had a very special property. Král Janaka měl speciální majetek. Which he kept in his palace in a large box. Very precious box. Bylo to něco hodnotného a měl to uchované v obrovské truhlici ve svém království. And inside was the original bow of Lord Shiva. A v té truhle se nacházel původní luk pána Šivy. It was such a powerful bow. Byl to tak mocný luk, 300 people had to carry it. Že 300 lidí ho muselo nést. You can imagine how big and how heavy that bow must have been. Můžete představit, jak ten luk byl obrovský a těžký. So now related to that bow. Takže teď něco k tomu luku. Why did Lord Shiva possess such a bow? Proč pán Shiva měl takový luk? And then there's a whole other story. To je celý další příběh. It's related to once Narada Muni came to the assembly of Lord Indra. Jednou přišel Narada Muni do shromáždění, kde byl pán Shiva. And Lord Indra began to praise the power of Lord Shiva. Pán Indra začal opěvovat v tom shromáždění síl a majestát pána Šivy. So Narada Muni was listening for some time to the glorification of Lord Shiva. Narada to chvilku poslouchal, tohle oslavování Šivy. But then he thought, wait a minute, everybody is praising Lord Shiva, this is very nice, but what about, you know, my Lord Vishnu? A říkal si, tady teďka všichni oslavují pána Šivu, to je pěkné, ale co můj pán Vishnu? So at one point Narada Muni, you know, he interjected, he interfered and he said, why don't you also glorify Lord Vishnu? Že Narada do toho vstoupil a zeptal se, a proč teďkom taky neoslavujeme pána Vishnu? And of course we know Lord Shiva is very powerful. He has the, you know, the power to destroy and annihilate the entire universe. Ovšem, jak všichni víme, tak pán Shiva je velice mocný a dokáže zničit celý vesmír. But still, there's no more powerful than Lord Vishnu. Ale přesto není mocnější než pán Vishnu. Ale pán Indra s tím nesouhlasil. A znova začal vyzdvihovat, jak je mocný pán Shiva. And then Narada Muni, he objected and he glorified the potency and power of Lord Vishnu. A na oplátku zase Narada Muni namítal a oslavoval, jak je mocný pán Vishnu. So at one point, Narada Muni, he told Indra, okay, if you don't believe me. A v jednom okamžiku Narada řekl Indrovi, tak jestli mi teda nevěříš. So why don't you arrange a fight between Lord Shiva and Vishnu? Proč nezařídíš boj mezi Vishnuem a pánem Shivou? So Indra thought, what? That sounds exciting. A Indra říkal, oh, to zní zajímavě. So he immediately went to Mount Kailash. Tak okamžitě šli nahoru Kailash. Lord Indra went there. Pán Indra tam šel.
What is the name? What is the name? What is the Nandi? Nandi, right? The bull carrier of Lord Shiva. He objected Lord Shiva to proceed. Nandi, což je vlastně bík, přepravce pána Šivy, tak nechtěl, ať pán Šiva jde. Tak on zabránil, že tam Indra nemohl vstoupit na Kailáš. Tak... A on se díval, co se děje. No. Lord Indra, this is a place of meditation. A on mu říká, ne Indro, tady to je místo meditace. See, you cannot even hear one bird chirping. Slyšíš, teda neslyšíš ani ptáčka štěbetat. Everything is very, very silent here. My Lord Shiva, he's meditating. Můj pán Shiva medituje, tady je všechno ticho. You are just interested in enjoyment. Ty se jenom zajímáš o požitek. Big festivals, dancing, music. Velké festivaly, tancování, hudba. So this is not the place for you. To není místo pro tebe. So, but meanwhile, Lord Shiva, he thought what is happening. A mezi tím pán Shiva to zaregistroval a říkal si, co se děje. I want to meditate. Já chci meditovat. And then there's this conversation going on. A tady se někdo baví. Shiva wanted to know what is happening. Tak pán Shiva chtěl vědět, co se tam děje. And he saw Lord Indra. A uviděl Indru. And immediately told Nandi, oh, it's okay, it's okay. A okamžitě uklidnil Nandu, říká mu, že je v té pohodě. Sometimes the servants of masters, they're a little bit over-enthusiastic. Happens. To se děje, že někdy služebníci nějakého pána jsou příliš nadšení prostě jednat. Like disciples of gurus also sometimes. Tak jako někdy žáci guru a... No, you cannot talk to Guru Maharaj. Ne, nemůžeš mluvit s Guru Maharajem. Why was the problem? Proč to je za problém? No, not alone. Není dovoleno. And then the guru, what is happening? A pak přijde guru a říká, co se tady děje? No, it's okay, he can talk to me, what's the problem? To je okay, on může se mnou mluvit, co je za problém? Okay. Takže řekne, poradí. Tak dobře. What can be done? Co můžeme dělat? So Nandi, he was, but then Lord Shiva, no, come on, the king of heaven, he can talk to me, no problem. A pán Shiva teda to uklidnil Nandiho a říká mu, ne, podívej, Indra, to je král nebes, může se mnou mluvit. And then, you know, Indra explained what happened. Takže Indra mu popsal, co se stalo. And then, you know, it would be nice if you could agree to fight against Lord Vishnu. A vysvětlil mu, že by bylo hezké, kdyby souhlasil teď bojovat s pánem Vishnu. Because I had this, you know, conflict with Narada. A říkal mu, že měl ten konflikt s Náradou. And we all want to be convinced about your strength and Lord Vishnu's strength. Takže my teďka chceme být přesvědčeni o tvé síle a o síle pána Vishnua. And Lord Shiva was like, are you mad? A pán Shiva na něho jakoby křiknul, jsi zbláznil? I have my japa mala here. Tady mám svůj japa málu. So my dear Indra, do you know what names I'm chanting on my japa mala? Můj drahý Indro, víš vůbec, jaká jména zpívám na své japě? Yes, I know, you're chanting the names of Ram, Ram, Ram. Jo, já vím, ty zpíváš Ram, Ram, Ram. And then Shiva was so. A Shiva mu říká, takže? It is not that Vishnu is chanting my name. To není tak, že Vishnu zpívá moje jméno. See Vishnu chanting Shiva, Shiva, Shiva. Nikdy jste neviděli Vishnu a zpívat Shiva, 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 Shiva. Instead I chant the names of Lord Vishnu. Spíše já zpívám jména Vishnua. I'm not going to fight with him. Já s ním nepůjdu bojovat. But then why don't you ask Lord Vishnu for his blessings to fight with him? Proč nepožádáš o požehnání pána Vishnua, aby si s ním mohl bojovat? Pán Indra navrhuje Šivovi. Jo, když mi dá požehnání, tak to klidně udělám. Takže takhle to bylo domluveno. Takže pán Indra odešel na Švetadvip. Nabídnul modlitby pánu Vishnovi, aby získali jeho darshan. And Vishnu was wondering why is he offering prayers and no demons now. A Vishnu se divil, proč se teďka modlí, nejsou tam žádní démoni? There's no emergency situation, why does he offer prayers? Žádné nebezpečí, proč se modlí? And then he gave his darshan to Indra.
tak dal svůj darša Indrovi. So what's the matter? What is happening? Co se děje, o co jde? And then Indra explained the whole story. A Indra mu celý příběh vysvětlil. And as we know, sometimes the tendency to fight, to enjoy a very, very nice fight, it exists in the world. A jak víme, tak ten sklon užít si pořádného boje, tak taková vlastnost existuje v nejvyšším pánu. A pomyslel si pán Višnu, bojovat s Šivou? No to bude legrace. Proč ne? But then Indra explained that he Lord Shiva will only fight against you if you give him his blessings. Ale Indra mu vysvětlil, že pán Šiva s tebou bude bojovat pouze za podmínky, že mu dáš nejdříve požehnání. So hearing that, Lord Vishnu turned to Lakshmi. Takže potom se pán Vishnu otočil na Lakshmi. And she said, okay. A ona řekla, OK. All right. Lord Vishnu was convinced. Tak pán Vishnu byl přesvědčen, dobrá, jde do toho. Lakshmi has no objection. Lakshmi nic nenamítá. So let's do it. Tak jdeme na to. But then there was another condition. Ale byla tam ještě jedna podmínka. Indra told Vishnu, you cannot take any weapons from Vaikuntha. Indra řekl Vishnovi, že si nesmí vzít žádnou zbraň z Vaikunty. You have to have the same weapon as Pan Shiva. Musí mít stejnou zbraň jako pán Shiva. So then Vishnu agreed, fine. Vishnu s tím souhlasil, dobře. No problem. Není problém. And Lord Shiva requested Vishvakarma to fashion a very, very the most powerful bow he can ever, you know, fashion, carve. A pan Shiva požádal Vishvakarmu, ať mu vyrobí velice speciální luk. So that's what he did. Tak to, co je, to on pak udělal. It took some time. Vzalo to nějaký čas. And then the bow was delivered by 300 people carrying it. A 300 lidí to přinesli pánu Šivovi. A přišli s tím na tu horu Kailáš. And of course to the amazement of everyone present, Lord Shiva just took the bow with one hand and lifted it. A k úžasu všech, pán Šiva ten luk uchopil do své jedné ruky. And Indra told Narada Muni. A Indra řekl Náradovi. See, that's what I'm saying. Vidíš, to je to, co říká. Koukej na to. Narada was surprised. Wow. Narada byl překvapen. Wow. Such a huge one hand. Tak obrovský luk a on to jednou rukou zvedne. And he strained the bow. A on si ten luk taky napjal, tetivu. It's even more difficult. You have to bend that huge bow. You have to bend and put a string back. A to ještě obtížnější, protože ten obrovský mohutný luk musíš ohnout a napnout tu tetivu. Lord Shiva did it and said, okay, I'm ready. Pan Shiva to udělal a pak říká, jsem připraven. Then Vishvakarma fashioned the exact replica, exactly the same bow. A Vishvakarma vyrobil ještě jeden speciální luk, který vypadal úplně stejně. For Lord Vishnu. Pro pána Vishnua. And which was delivered to him. A jemu to taky donesli. And Vishnu, he said, okay, I'm ready. A Vishnu řekl, jsem připraven. So then they started fighting. Tak pak začali bojovat. Throwing these amazing, powerful arrows filled with mystic mantras. Střílejí po sobě ty nejúžasnější šípy a naplněné silami manter. The fight went on for a long time. A ten boj trval dlouhou dobu. But eventually, gradually, Lord Shiva just thought, wow, I cannot continue like this. A postupně pán Shiva přišel na to, že už nedokáže dál pokračovat. It's becoming more and more difficult. Bylo to pro něho čím dál těžší. Nedokážu držet takovou rychlost a tu sílu toho boje, jako pán Vishnu. A po dlouhé době potom ten svůj luk jako upustil a utekl. And while he was running away, he told Indra, you see, I told you. A když utíkal, tak se obrátil na Indru a říkal mu, vidíš, já jsem to říkal. Now I'm in trouble. Teďka mám problém. Co mám dělat teď? But then of course Lord Shiva was smiling while Shiva ran away, Lord Vishnu was just smiling. A když takto pán Shiva utíkal, tak pán Vishnu se jenom na tom smál. So Shiva was safe. A Shiva byl takhle zachráněn. So then when that happened, a když se tohle stalo, one thing also we have to mention that Lord Vishnu, he has an eternal associate called Shaunga.
Jednu věc musíme zmínit, že pán Vishnu má věčného společníka, který se jmenuje Shaminka. A on je vlastně zosobněním toho původního luku pána Vishnu. A on neviditelně vlastně vstoupil do toho luku, který vyrobil Vishvakarma. Protože on nemůže se vzdát své věčné služby pánu. So then Vishnu he gave his bow to a particular rishi. Že pán Vishnu daroval ten svůj luk jednomu speciálnímu rishiovi. Richika. Který ho předal Jamadagnimu. He is the father of a Parashurama. A který je otcem Parashurama. Who then eventually gave it to his son. Který ho nakonec věnoval svému synovi. Parashurama. So then he was in possession of that bow. Takže Parashuram byl vlastníkem toho luku. But he didn't use it. Ale on ho nepoužil. Because he had his own his axe. Protože měl svou vlastní zbraň, sekeru, kterou mu taky dal pán. A byl expertem s bojem s tou sekerou. A provedl výbornou práci. Dvacet jednakrát vykosil tu dynastii kšatriů. Protože byli příliš mocní, se stali příliš mocní. A ztratili úctu vůči brahmanům. Takže kdykoliv nějaký kšatria takhle spichnul, tak on je pozabil. Takže on takhle vykonal svou práci a kšatriové byli vůči němu velice opatrní a dávali si bacha. Byli velice úctiví vůči brahmanům. Okamžitě si vzpomněli, kdykoliv z nich trošku projevil nějakou píchu, tak hned si vzpomněli je. A pořád byli na pozoru, že Parashurama je na blízku. Tak bacha, bacha. Shiva's bow was given to the Janaka dynasty. Ten Shivův luk byl předán dynastii krále Janaky. The original Janaka. Toho původního Janaky. Janaka, he was known as Devarata Janaka. Jemu se říkalo Devarata Janaka. Because he was very attractive looking. Protože byl velice přitažlivý. Even the demigods, they were amazed about his beauty. They were attracted to his beauty. Dokonce i polobozy byli přitahováni jeho krásou. That's why he received that name, Devarata. Proto dostal to jméno Devarata. Devarata Janaka. Devarata Janaka. And he all his sons he also named Janaka. A on pojmenoval všechny své syny taky dal jméno Janaka. And their sons they also called him Janaka 1, Janaka 2, Janaka 3, Janaka 10. A zase ti synové pojmenovali své syny Janaka, takže byl Janaka 1, Janaka 2, Janaka 10. So in this way over the time the Miti Janaka, the Janaka of Mithila, he finally received the bow of Lord Shiva. Takže po nějaké době ten Janaka z Mithily, Mithila Janaka, obdržel tento luk pána Šivy. But this Janaka, he had no children. Ale tento Janaka neměl žádné děti. No son, no daughter. Žádné syny, žádné dcery. Nothing. The Brahmanas advised him to perform a very special activity. A Brahmanové mu poradili, ať se vykoná speciální obřad. By which he will get definitely a son. Díky kterému definitivně získá syna nebo dceru, to záleží. Takže opět brahmanové byli trošku motivovaní a řekli mu, vem si pluh a oborej vlastně takový kruh kolem celého svého království. A kdykoliv se ti pluh zasekne do země, tak musíš dát určité množství zlata brahmanům v tom okamžiku. Ovšem, se to stane, že oráte a zasekne se vám to někdy.
takže on takhle musel dát spoustu zlata brahmanům, aby mohl pokračovat dál. A zase se to seklo. Další zlato. A takhle postupně se vyprázdnila celá jeho pokladna. And then finally he got completely stuck. He couldn't even continue after giving gold. It didn't continue. A potom se mu stalo, že se to zaseklo tak, že vůbec už se nedalo pokračovat. Říká, kolik zlata mám dát teďka? It doesn't continue. Už to nepokračovalo dál. So then he realized there's something in the ground which completely blocks. Tak si uvědomil, že tam v zemi je něco těžkého, co zablokovalo ten tluh. So they digged open the ground. Tak kopali. And then, you know, we know that story. A známe ten příběh. Then he found a beautiful girl in a box. Našel v truhle malou holčičku. Překrásnou. Which he then named Janaki. Které dal jméno Janaki. And she's Lakshmi herself. Ona je samotná Lakshmi. And when she was 6 years old. A když jí bylo 6 let. See, this Janaka also had a brother. Janaka měl taky bratra. And he had 3 daughters. Který měl 3 dcery. So the 3 daughters and Janaki, they were always playing together in the garden, running and doing so many things. Takže ty 3 dcery a Janaki si neustále hráli v zahradě a hráli různé hry. And at one point Janaki, she noticed a beautiful flower on top of a tree. A v jednom okamžiku Janaki si všimla překrásné kytky, která se nacházela na vrcholku stromu. And she wanted to have that. A chtěla tu květinu získat. Tak si vzala koutičku a nedošála na to. And then she noticed whenever she tries to reach the tree began to grow. A všimla si, že kdykoliv se tou tyčkou přibližuje, tak ten strom vždycky povyrostil trošku víc. So one point she thought, okay, what you can do in the tree growing like this, I can also do. A řekla tomu stromu, tak když ty takhle dokážeš jako růst, tak já to vím taky. So 6 year old Janaki, she went to the box where the original bowl of Lord Shiva was placed. A ta 6letá malá Janaki šla k té obrovské truhle, kde byl ten obrovský luk pána Šivy. Malá holka. Vzala ten luk, jenom ho takhle vytáhla a šla s tím lukem do té zahrady, aby si podala tu kytku. A byli tam nějací lidé, kteří když to viděli, tak na místě omdleli. A říkali si, nic jsem neviděl. A jeden z těch služebníků utíkal za králem Janakou. Pojď sem, prosím tě, já jsem viděl něco, teďka tvoje dcera. Ona, představ si, vzala ten obrovský luk Šivy. A Janaka říkal, co se tady děje? Přivejte nějakého doktora. Ať mu donese 100 citronů. A položí je na hlavu tady toho člověka a jeho mozek se schladí. Tak přišel další a začal vyprávět úplně to samé. A Janaka na ně křičí, vy jste se zbláznili, co to tady říkáte? Vy jste zbláznili? A další přišel, ne, to je všechno pravda. Tak on tomu nevěřil, utíkal do té zahrady a viděl svoji holku, svoji dceru s tím lukem a taky omdlel. Říkal, to není možné. A když se vrátil ke svému vědomí, tak viděl zrovna, jak Janaki pokládá zpátky ten luk do té truhly. Tak měli takový naléhavý meeting. Who is she? A říkali si, kdo ona je? So then the most learned brahmanas, they informed the king, you see, according to all the bodily features, the signs on her arms and feet, she must be an incarnation of Lakshmi or Lakshmi herself. A oni mu potvrdili, že malá Janaki podle všech tělesných symptomů a podle různých ozdob na čárách, jaký měla na rukách a na nohách, tak říkali, že ona je buď expanzí Lakshmi, nebo Lakshmi samotná. So Janaka took some time for him to digest this information. Janakovi trvalo chvilku, než to strávil. But then he thought, all right,
to whom shall I marry her? A pak si lámal hlavu nad tím, a za koho ji jako provdám? Then he came to that decision. Tak se rozhodl. Okay, whoever is able to lift that bow. Kdokoliv bude schopen zvednout tento luk svou jednou rukou a napnout tětivu, se stane manželem mé dcery. A přišlo tolik kšatriů. Snažili se oběma rukama, ale vždycky padli jenom na zem, nedokázali to. Jeden za druhým, jeden za druhým. Then again it happened. A pak znova se to stalo. Earth began to tremble. Země se začala třást, stmavla obloha. Who came? Kdo přichází? Yes, Ravana. Ravana přišel. So he thought no problem. A on říkal, pro mě to nebude problém. Because once I lifted the entire mountain Kailash. Takže jednou jsem zvednul celou horu Kailash do vzduchu. So for me to lift this bow. Pro mě zvednout ten luk. So then he grabbed the bow. Tak uchopil ten luk. He lifted it. Zvednul ho. But then by the arrangement of the Lord, it all of a sudden became so heavy. Ale milosti Pána najednou to tak stěžklo, that with the bow he crashed to the ground. Že i s tím lukem upadnul na zem. And his two powerful arms just stuck. A jako skříplo mu to obě jeho ruce. He was screaming, help, help, somebody help me. A křičel, pomoz, pomozte mi někdo. Somehow they arranged to pull out his arms. Tak pak se jim podařilo mu vytáhnout ty ruce. And completely humiliated, he left his arms hanging down. A s těma svěšenýma, s těma svěšenýma rukama úplně ponížen, strapněn, opustil tady to shromáždění. A ovšem, poté už se nikdo neopovážil ani přiblížit k tomu luku. A pak přichází na scénu pán Ramachandra s Lakshmanem. Jak známe ten příběh. Pán Rama pouze jednou rukou zvednul ten luk. And he strangled the bow. Napnul tětivu. So much that the entire bow broke into thousands of pieces. Tolik, že celý luk prasknul a rozpíštil se na tisíce kousků. So Janaka was very, very happy with this. Janaka byl velice potěšen. That's definitely her husband. Definitivně to je ten tvůj manžel. Rama, Lord Ramachandra. Pan Ramachandra. Now you see when Parashurama heard about it. A poté, když o tom uslyšel Parashurama. What happened? Co se stalo? He became very worried. Začal si dělat velké starosti. Again the kshatriyas became too powerful. Zase kšatriové se stali příliš mocní. What kind of pride this is to break Lord Shiva's own bow into thousands of pieces? What kind of pride? Co to je za pichu rozkříštit a zlomit luk pána Šivy na tisíc kousků? And what kind of strength? Co to je za síla? So I actually went there on the spot. Okamžitě tam šel. Parashurama came, appeared with his axe. Objevil se tam se svou sekerou. He said again, you kshatriyas are too proud and powerful. I will finish you. A znova tam zakřičel. Zase kšatriové jste příliš se stali mocní a pyšní. I will finish you all, Janaka. I will kill you. Skoncuji s vámi všemi, s tebou, Janako. And you, Rama, Lakshmana, I will kill you all. Všechny vás pozabijím, i tebe, Rámo, Lakshmane. Then Rama, he replied, wait a minute. A Rama mu říká na to, počkej chvilku. This bow is so old, you know. Ten luk už je tak starý. Ten už tady leží tisíce a miliony let. So when I strained it, it was practically... Když jsem ho napnul, tak prostě prasknul. No. And Parashuram hearing that. A Parashuram, když to slyšel. Podívejte na to, malý kluk a už je tak pyšný. O čem to tady mluvíš? And then Parashuram said, okay, let me test that. Parashuram se rozhodl, dobře, tak já si vás vyzkouším. He said, Rama, if you can hold in your own hand and strain the original bow of Vishnu, which I possess. Rámo, jestli ty svou jednou rukou dokážeš zvednout a napnout tětivu původního luku pána Višnua, který já vlastním. The Shanga Dahu. If you can string that.
Shanga Dahu, tento původní luk, pokud ho napneš, tak potom je jisté, že nejsi obyčejný kšatria. A pak si opravdu budeme mít speciální rozhovor. Parashuram zvednul své mocné paže do vzduchu, zaspíval speciální mantru, aby povolal ten původní luk pána Šivy, pána Višnua. Tak čentoval, a ten luk se neobjevoval. Co to je? A znova to zkoušel. Nefungovalo to. Říkal si, tady něco divného se děje. Podíval se na Rámu. A pan Ráma tam stál. A už držel v ruce ten luk pána Višnua. A už byl napjatý. Parashuram si říkal, co jsem to provedl. On je vlastně pán Višnu samotný. Přímo přede mnou. Tak mu vzdál poklony. A říkal, tak teď jsem v klidu. Parashuram říká, teď jsem uklidněn. Všechno je v pohodě, pod kontrolou. A blaženě se vrátil do svého ashramu. Shri Rama Navami Mahotsava Ki Jai Gopya Manande Hari Om. So then we can do some more chanting. Můžeme dál pokračovat ve zpívání. And then in the evening we will have Pushpanjali. A doufejme, že večer bude Pushpanjali. And then the feast. Hostina. Lord Rama's feast. Hostina pana Rámy. Because of translation.